Dobrý.
Dobrze,
Tak,
Na przedni zamek może ja tam. Na kolejno po prostu. Nechci. Tak takhle jo. Ale tak to był test na hodno. To było takie Ale
Tam loket, kam. Ale umarł!
Šešo, kolíka má napřed? Co je to? Kolínka má? Kolínka má, ne koptíka má, kámo. Hej, kámo! Cože? Kámo už píšel. Víš, že mám píšel toho kámo. Kámo, to chtěl písnu, kámo. On se vede moje domácí. Ne, to ukryj. Dobře. Zada, zada. Zada, zada. Pojďte to, ano, ano, ano. Na tom poli by se nehalo líp se myslím. To jo, vedle polí, vedle polí není to. Tam měkčí. Se tam zaboříš. Ale už tam přímo na chodí. Tam bychom hrali nějak volenka v kámu. Volenka. Volenka. Za ty 2 cm mě klamat hry. Jo, je rychle, je rychle. Jo, tady, tady. Ale dobrou pustou jsem koukal. Jo, ty máš automat? Pešíka to
poprosili za to, że nas widzieli z nimi. Já mám, že chápu, když na poškodě, ne? Mě říkáte, že jsou tam, vole, ty hračky, vole.
Zrzuć lat pod... No. Rozleci. No ja tutaj... Jak mi odpytaj... No, on już raz usunął. Ja to dodał pod... Jakby gdybym podpadał na wstękał. Ale mam. Ja tam nie. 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 N
Thank you.
Přeskočil Lukaku a... Jo.
mě mě rozloukává. Dada! Já se ho chci píchat i na pomadku. Můžeme tas. Sam! Točili jste se. Já taky no. Ty vole, a ty to bylo něco nejvyššího. Co bylo i tyši válčí. Já ti to ale neřekli. Já jsem to bylo tupy, já jsem se tam druhým rokem a jmenom, jak to vypadá. Druhý, ježiš druhý. Já jsem druhý. Já to měl jít po taky. Největší chvíla mýho života. Proč si dělá? Čekaj. Začíná to tím, že jsem byl chlasta. Jsi byl chlasta, tak jsi se rozhodl, že se podívat do 3000 do. No ne, zapnu si nějaké samý, že jo, když jsi si... To máš, jak se přijel. Zase, nebo jakože oni šli poprvý? Oni šli poprvý, tak jsi byl. Když byla tam stejným tanečním, že jo, akorát ten. Učí se úplně dostavný. Jo. Malej to stejný. Jo. Ale říkám, že to samý. Jo. 40 let, víš co to je. 40 let. 40 let. Má na hraní. Si končí večer, nejde spát. No, pak to je dobře pro to. Ten už to nepotřeba, ten to už má teď automaticky. Tyhle, ta Štěpánka, ta co jsme tam co. Ta tam nebyla milá. Neříkali no. Nebyla. Nebyla tam blbá, jo, bába, kámo. To byla stará Francová, jo. Ne, to nebyla stará Francová. No ne, ale byla to nějaká zotaní. Aj, mami, ty mi to.
to tam pokazy zjela. Něco na to, že aspoň, na to, že mě. Jsem se rozhodl včera, nešlo to. Nesim. Jsem se rozhodl, že dostaneš. No, on... Taky do toho dáma. Axel Disaster. Za výkon. Drahá mrtka. Tak to ten nám. Rahim do dream. Pojď, jo. Pojď, pojď, pojď. Další drahá mrtka. Kevin, když. Kevin, když. Kevin, když. Pojď, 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 pojď. Tamhle sami.
Nie wiem, tak. Nie wolałbym się na ratę przyjechać.
byl venku asi jako když ty zkoušel harassing vole proti týdnu. Jo, ty vole, no, no ale to bylo na hodně venku. Co byl? Ten gol mohl být taky hodně venku. Ten mohl být, jo. Taky nemusel být to hrazný. Ale hráli hezky ten první počet. To bylo nejlepší, co jsem kde viděl. Fotbal vůbec. No by je má něco dlouhou dobu. Tak od 2.12. A doma? Jo, 2.12. No, ty vole, tak s tím počítám. No tak, jo, jako. No jako jo, protože 20. když jsme hráli poslední titul, tak to už jsme hráli hodně. Ale nestane ten gol, no? Na 14. Nebo 2.12. No, myslím, jo. To byl poslední titul, a tu už se to hráli úplně hodně. Sezónu předtím, jak no, štáč, tak 12-13 sezóny. Ale tak jako taky tam byly gangy, nějaký věci se možná bylo. Jo, to, ale jako tohle to bylo výkon proti Betisu, který je ale fotbalový. Já jsem si říkal, že on jako se Betis jako je, ale nechal jsem to. Jo, on ten drý dash, ty vole, to je. To je blázen. Jak to říkal ten gangy. Jo, to je, že jsme ho sledovali někde na hostování v Liberci. No, že se někdo měl dát ani nahrávku nebo péčku. Jo, jo. Penka, ty vole, no. A teďka, ty jo. Je to vidět, on nahradil za Lundýho, jak to vidět, že Polskej se poskládá podle toho druhu na 100%. Ale já si myslím, že se Rydešem prošel a začali pořádně pracovat. To jo. A teď si tohle tomu prostě přidává, teď si prostě bude zahrávat víc a víc. Protože je to pro mě teďka těžký, ty vole, no, hodně těžký, jako reprezentant, víš. Jsem tak nekopré. No. To je vítěz, tam se jde poslední zachrání. No. Tam hrál Kýl proti Arisu. Když prohrajou, tak je po zápase do úkolu. Skvěle dole. Za druhý dál. Grauzek jsem písal.
Jego trefy.60 tisíc, co se jsme tady své přeřvali, tak bych tam měl smůžit.
Co dělá, co?
Já se sobě velice rybáčka, jak to máš, tam je, bo. Já nezvám.
A to taky neznám to super, spíš to jsou prostě kluci, které mě pak dáte, to se na to kudy neznám. Jeden, kdo tam zůstal, jeden, kdo tam zůstal, tak on nějaký... Když je penalta, jako nevím, jak on bude chtít dát tam. To je
Nebo taková má 70-70 do roky. Žádný dorážení, když je to na tyčky, ale strašně víc. Já to úplně si na 10 jsem měl i spánu, jo. Měl velký lombocu. Byl jiný, a on tyčky si dá tam. Nemůžeš dát na půl, musíš vystřelit, a když to nedáš prostě, tak jako... Jo, když to dáš. To udělali právě, že to udělali jako vůbec. Já jako na půl tady, ale já jsem si tak stavěl. Ale hrál jsem, že hrál jsem. Při obou dvou případech je konec. On si ještě rychle písknout, když to bude dodáš. Pojď, Máro! Mám ústek! Další Brhy, vole. Já se tam zařval brhy. Brhy, vás děkuji.